Full, hele, jsme full house. Full housíček. Já, Vlčank, Popman, Dini, Jenku, Borůvka, Morbius a Maul versus Two Killer. Maul? Maul? Maul. Hlavně prosím vás, pokud budete na v kleci, já jsem si na háku, budete v kleci a už to vypadá, že pro vás fakt nikdo nejde, tak se nebojte se ozvat, ať nedopadnete jak Káťa včera. Já jsem něco slanýho, ale tohle bude rozteklý. Slanýho a čumí ty vole šahámy na čokoládový bonbon, vole. No, neslanej. Dej se ho. Čau jinak všichni. Ahoj. Miek je tofí. No, nějaký karamelový. Budeš mít zalepenou hubu. Ty vole. Mám nalepený na zubech. Jsi mi nedal ochutnat, hajzle. No. Jedna. Sam. O, oh, trapper. Au, au. To mě pláca, Vlčáku. Kurva. Ani nemusím se ptát, kde je Borůvka. Trapera v rejta, no. Bacha na nohy, no. Ty vole, co to je za bonbon? A co je hnusnej? To nedám, ty vole. Lepící, vole. Lamole. Jsi si vybral sám? Je karamelka, no? Opět. Karamelka, no. Ty lepěj, no. Ty lepěj. Jde. Prosím, paní. Další kegenu, co jste přišel. Jo, teď to koupil. Mě zabil za paletou, že jo. No jo, klasika. To zvej. Jo, ty jsi tamhle. Už tam někdo šel. No. Medic! Další Lara. No to je medic jak víno, tohle to. Nesmíš do něho píchat. Mě bodne. No ne, chci do něho píchat. No, tak jsem byl chvíli vyhýlovaný. Já jdu tady k tomu, co dělat ten generátor, ty vole. Já se bojím jít do mainu, vole. No, právě z tohohle důvodu. Ty jo, to je dostat... Tak já se teda s vámi loučím. Koukám, že jedinej jsem myslel zakrát. Ty vole. No jo, no, největší kotva tady. No tam byla totiž trapadaná, ne v paletě, ale jakoby blbě vedle lůfu, jakoby. No, důležitý je, že tady není medic, protože to mám velkou šanci na přežití. Je čo? Bacha, bacha. Nemáš, Fando. Ne, to jsem byl teď, jo. Hele, tady běžel medic okolo. Co? Ode mě nechceš, tak nedostaneš. Ne, jsem chtěl tady zubáka, očáka lidi, no. A on furt prchá. Já jsem nahoře, pojď za mnou, nebo co chceš? Nevím. Hledáš medika, vole, když jsi healnutej. Jo, jsem chtěl healnout. Jo, takhle. Zachránil jsem někoho. Dýdy babu. Jo, takhle, a proč chytá ty pastičky? Pojď tady Borůvka, ona umí dobře healovat. Dýdy nahoře. Aha, jo. Tak ne. Nestih to. Shit. Má tebe? Skvělé, skvělé. Je. Yeah. Je. Yeah. Oba jsou v tom. Oba jsou... Verita skočila dolů. Je, yeah, čau. Ahoj. To bude tři v kleci, no. To je super. Vy tam jste u sebe. My jsme spolu hledy, jo. A kde je ten třetí? Tam. Já to. Daleko. No. No, Jenku, už byste měli sundat. No, nevím, tady to je. Ten co je sám? Ježiv Jill, ne, to je Dini. Jenku je se mnou, Ježiv, no, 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 dobrý. Já jsem dead. Já mám solo sick, jo.
Já mám za sebou v rejtu, no, tady už něco pále, ty. A tady ještě jedna je. Borůvku budu healovat vždycky. Děkuji. Zasloužíš si to? Jo, please. Bacha v rejt. Neplácat. Bez držku. Moje. Jsi z práci, Panteros. Je, zachránit, moula. Já tam jdu, ale myslím si, že killeři budou rychlejší. Druhý! Byl tam trapez. Je, Springbus! No, jestli. Ty ten ho zachránil. Ty vole. Ty dva killeři tam někoho naháněj, what the fuck. To on detekta byl oba bacha. To šlo opět mě. A ty jsi tam ležel, jo. Morbius taky jde to nuk. Jo. To my to máme takhle načetý jesky. Jaj. Do 8 dat. Ta kurva je tady. Já jsem kousek od vás, tady sama na genu. A metky, tak jo, ta metka loupnu. Didi baba. A perfect, no? Tak, to tady gen. Zavšený. Zmalý mi toho... Je! Zdar! Ty vole. Druhá popmen, jak se tady obel u nás. Já mu pomůžu heal, ten už taky detonu. Je. Jen kupla, co tady. A kupa. Mámhle je trapé. Píč. Tady je ta trochu... Lola tě hitnul na, tak daleko. Na 6 metrů za paletu, what the... No ten gen, kde jsem chcípl, byl na 90. Proč mě ty debile? A mě body bloknul. No tady ta paleta už není, no tak nic. Není do proborůvku. Jo. Vytáhni mě! Please, no! Ježiš, vás tady je. Dobrý, vytáhl jsem se. Já ho jdu zachránit, hilněte ho. Je, Popman. Yeah. Se pro mě obětoval. A kde je fanouš? Dobrý, já to hraju na ten, na Urban Invasion a Heal. Teda ten, Iron Will. Trapera. Dobrý, healu se, tam je traper. Ale nevím, kam zmizela Vrejta, no. Vrejta je tady účet. Aha, tak to bylo. Mám na sobě. Dobrý, traper jde za mnou. Hej. Tak. Já už letím. Tady problikávají ty generátory, hotel. Ty vole, o mě promách u okna a pak běžím pryč a dá mi to hit, vole. Plakujou, no, oba dva. Jak svině. No nevím, jak ta Vrejta. No ta Vrejta jsem stal hit za paletu, že? A budu zkoušet taky v ripu. Nevadí. A? Vytr jste ve třech. Aha. Pacha, tam traper, bacha. Máme tady trapera. Ale nemá ten terorárus, takže tam je Vrejta. Já mám Vrejtu. Tak se podělte, no, nějak. Jako jak jdou oba dva, tak je to v pytli. Ale tady běží... Je, čus! Běží ve třeba bránu, běží ve třeba bránu. Já ho healnu. To bylo schválně. Ty vole, takový delivery až k bráně, what the hell. Vyrušel medkit. Je. Jejda. Je. Pojď, doufám, že ti to pošle zase k nám do klece tady. Pojď sem, dělej k nám. No. Jo, skoro jo. Vidíš, hledka tady za tebou se otvírá brána vedle, na tvých zádech. Mazej tam. Tam. Springburst. Bacha, běží tam. Springburst. Jo, dobrý. Paterku do ksichtu, jo, dej mu. Hajzliku jeden. Já chcípnu. Sniper.
Jsem se obětoval pro lepší, díky popíku. Oh, dobře si tyhle ještě. Čau, Fíra Borůvko. Fakt, že to bude na YouTube. Maybe. Já vypnu webku, abyste viděli. Tady psal ten probably Mikael. Čus, Fíre a Borůvko. Fakt, že to bude na YouTube. Ty vole, ústý. Tak jsme byli full CZ. Oni vlastně viděli ty jména vlastně už v lobíčku, ne? Tak to bylo dobrý.